Strana 58, cvičení 1, přečteme si zadání, vyřešte úkoly dle zadání a víte co, zkuste to nejdříve sami. Přečtěte si ta zadání, pokuste se je vyřešit, pokud nebudete vědět, tak se zkuste vrátit k předchozímu videu, tam bylo několik tipů na pomoc, no a až to dáte dohromady, tak si opět puste toto video, no a sejdeme se k porovnání našich řešení. Tak přerušte video a začněte pracovat. Tak a scházíme se k porovnání řešení. Tak, dám si sem linky a jdeme na to. Délky stran mnohoúhelníků jsou v nákresu uvedeny v centimetrech. Ano, aby to bylo jednodušší, ono se to tam lépe vejde. Tak a teďka za A. Vypočítejte délky stran A a B. Tak úloha A, a já mám vypočítat nejdříve délku strany A to je tahle. Tak když se na to dívám, tak délka té celé strany je vlastně součet těchto tří délek. Tak to vezmeme postupně. To jsou tedy 3 cm plus 7 cm plus 6 cm a to se rovná 16 cm. Takže a rovná se 16 cm. Tak, teďka si změním pastelku, protože půjdu na B. To je tady. Aha, takže to je vlastně celá ta strana, a to je součet těchto dvou 4 cm plus 2 cm. A minus tahle ta strana. Tak, to se rovná minus 3 cm, jo, jsem říkal. 6 minus 3 rovná se 3 cm, takže strana B rovná se 3 cm. Teď ty čmáranice vygumuju, vrátím se k tomu a zapíšu si, že tady to je 16 cm, tohle jsou 3 cm. Zkontroluji. Ano, máme to. Dobře, tak to byla část A, úloha A. A teďka úloha B. Vypočítejte obvod mnohoúhelníku. Takže znám délky všech stran, můžu je jednotlivě sečíst, ale mně se líbila ta nápověda, v tom, na tom úvodním šedém rámečku. O rovná se. To je jedna strana 16, ale tohle to nemusím počítat, protože tyhle ty tři strany takhle dají dohromady také 16 cm. Tahle ta strana, to jsou 3 a 3, to je 6 cm.

tady to počítali prostě po jednotlivých stranách. Já jsem využil tam té nápovědy. Tak a teď se podíváme na úlohu C. Vypočítejte obsah mnoho úhelníků. Aha, takže pozor. Tak hlavně si nevymazat těch 16 a 3. A teďka si to musím, jo, C a to bude, to bude součet jednoho obsahu, druhého obsahu a třetího obsahu. A já to tam budu a bez centimetru. Takže první obsah. S1 to je 3 x 3 plus 7 x 6 plus 6 x 4. 6 x 4. Rovná se 3x3 3 rovná se 9, plus 7x6 rovná se 42, tak už to máme 51, plus 6x4 24, 51, 71 rovná se 75, ale pozor, teď to bylo bez jednotek, rovná se 75. Centimetrů pozor, čtverečních. Tak, porovnám ještě s tím řešením. Tak, rozdělili jsme si to stejně a tady to ale rozepsali ty jednotlivé obsahy trošku podrobněji. Můžete to také tak udělat, já jsem to udělal takovým uh, úspornějším způsobem. Tak, porovnali jste, máme stejný, tak to jsem rád.